Zdaré lidi, já vás zdravím u dalšího vlogu. Máme pondělí ráno. O víkendu se mimo jiné, mimo práce se uklízelo. Takže pár výfuků půjde do šrotu. Nicméně Subarko mi tady ještě stojí. Oktavka už je hotová, protože to dneska musím předat. Teď zrovna pojedu natočit video venku se zvukem. Suzuki ještě za rohem. Výfuk na Subarku už je tady. Nedodělaný, ale moc mu nechybí. Tady je výfuk z té oktávky. Tam jsem vyráběl, jestli si vzpomínáte správně z minulého vlogu, potrubí, pouze potrubí, a zůstal sériový koncový tlumič, takže tady je původní potrubí. Ale on zase na druhou stranu vypadá, že je fakt originál VW, tak vemte si dvojková ovce, takže jak dlouho to tam muselo být. Před chvílí mi dojela tahle Octavia RS už nové generace v uvozovkách. Vypadá pěkně v té černé. Té černé to docela sedí. A to při tom světle vypadá ještě tak jako daleko širší, než je. Jak se řešilo v té době, že mají rozdělené ty dvě světla. Když se to poprvé ukázalo někde na fotografiích, tak to bylo takové kontroverzní, ale v reálu to vypadá docela dobře. Hlavně když to je v té černé, to všechno splývá. Tady klasická konstrukce, pan je z Brna. Tady bude odstranění středového tlumiče a klapka dozadu na sériový výfuk. Naprosto perfektně osvědčená konstrukce. Jenom tak pro zajímavost. Ten výfuk za mnou, ten je ještě hrubě nedodělaný, takže na tom bude ještě spoustu práce. Měl jsem nějaké komenty na pod videama. Na jeden z nich jsem odpovídal ve 4 hodiny v noci, nebo tak nějak. Nebo nad ránem teda. A člověk mi tam psal, no, že už jako možná, asi v dobrém, jo, ale že už bylo dost kecacích videí a že už by bylo dobré něco začít dělat, jo. A já jsem odpověděl, no, já dělám, ale ty zakázky a ty práce jsou především na tom druhém hlavním kanále, a hned jsem tam hodil odkaz. A pokud budu dělat něco takhle jako během projektů svých a tak dále na svých autech, no tak to tady bude na tom kanále rozhodně, ale za prvé ještě bohužel nemám nové auto doma, nebo ten nový projekt tady zpátky ze servisu, a hlavně jsem tak zavalený zakázkama, že absolutně nestíhám, ale v plánu to je, věřte mi, kdo si počká, ten se dočká. Ale tak jako buď to nebudu točit videa vůbec a budete čekat, já nevím, do března, dubna, než se chytnu nějakého prvního svého auta a začnu tam dělat nějaké blbiny na něm. No, nebo se mezi tím budete koukat na kecací videa, zase já se snažím ty kecací videa naplnit nějakýma informacema, takže jsme si mohli srovnat nebo vysvětlit záležitosti ohledně výfuku Borla, ohledně nějakého Switchfireu, co Borla používá, Rausch a podobné firmy. Mohli jsme si říct něco ohledně výfuku Nvidia a myslím si, že těch informací je fakt hodně. Chápu, že to každého nezajímá, že někdo se rád zase naopak dívá na to, co když druhej maká. No, můžete se dívat třeba na ty projekty na tom druhém kanále a poslechnout si, jaký zvukový výstup z toho jde a tak. Ale je pravda, že já vlastně na tom hlavním kanále to střídám. Vždycky v sobotu ve 12 jde nějaký projekt práce zákazníka a ve středu je takové jakoby méně důležité video vždycky. Jo? A teď v současné době vlastně už 3 týdny po sobě tam šly vystřížky z jednoho hodně dlouhého videa, kde něco kecám, takže možná to myslel takhle, protože jsem tam poprvé, já nevím, teď už v té posloupnosti, ale naposledy jsem tam řešil STKčko, předtím jsem tam řešil, myslím, průměry potruby, předtím jsem tam řešil klapky, takže je pravda, že tyhle ty 3 videa, co vždycky byly ve středu ve 12 odpoledne, tak ty byly kecací, zatímco ty v sobotu ve 12 jsou zakázky. Jo, já nechci dělat video jednou do týdne a pokud mám materiál, tak to prostě na tom hlavním kanálu dělám dvakrát do týdne. Tady na tomhle kanálu to zatím je ještě tak na pankáče, že prostě když něco natočím, tak to tady flaknu. A ať je prostě se na co dívat a hlavně prostě potřebuju nazbírat odběratele. Jakmile budou odběratele, nad 1000 aspoň, protože ten kanál teprve teď začal a není tam ještě 200 odběratelů. Jo, takže jako mě se ani nevyplatí tvořit nějaký úplně extrémně zajímavý obsah, dokud nemám 1000 odběratelů. A hodně odběratelů, jenom odběratelů, hodně divajících se, diváků, přijde, koukne, odejde, nedá odběr.
Jo, já nikoho do ničeho nenutím, ale nemůžete po mně chtít, ať já tady dávám hned rovnou videa ohledně 20letého mého projektu, když ten kanál mi nedonese ani 10 korunu. Jo, jde o to, že ten kanál mi teďkom aspoň vodí zákazníky, což je super. Pro mě, pro vás, vám to může být jedno, to je jasný. Ale bavím se s váma na rovinu, jak to je. Já jsem zveřejnil, že dělám na BRZ-ku, že makám na výfuku, co a jak. A už mi napsali rovnou dva lidi, co mají jeden BRZ-ko, druhý má Toyotu, vlastně klona, to samé auto, a zajímají se o to, jaké to bude, až to bude hotovo a kdy to bude mít hotovo, že by přijeli na dílnu si to poslechnout, což je super, ale chápu, že pro vás to je jakoby nezajímavé. Nicméně, dneska mám na srdci jednu takovou věc, přijedno mě to vždycky takhle baví, že mě to probudí a ráno vstanu, něco tady řeším, přijede mi zákazník a hned mě napadne, že bych mohl něco natočit. My jsme s kolegou, který tady se mnou pracuje, vymysleli jednu věc, protože dost lidí má tak nějak v podvědomí, že když si objedná nějakou komponentu z Alika, nějakou výfukovou koncovku zrovna, kterou budeme dneska řešit, takže mu dojde to samé, jako najde u mě na dílně. Netvrdím, že se to nemůže stát, ale s velkou pravděpodobností vám přijde něco v horší kvalitě. Jo? Já nejsem člověk, který nakupuje dnes a denně na AliExpressu, nebo na těchhletěch, já nevím, vyšších a takových podobných, jo, teď tady mám tu tému, já to nerad ani říkám to slovo, protože to je jak virus. Chápu, že pro mnoho lidí je to lákavé koupit si tam nějakou výfukovou koncovku nebo nějakou komponentu a nechat si to domů poslat. Tak my jsme s kolegou vymysleli to, že zainvestujeme a uděláme hokus pokus. Já tak nějak jako zhruba vím, ale uděláme hokus pokus a uvidíme, co nám domů přijde. Takže jsme objednali něco, já vám tady třeba postnu screenshoty s objednávkou a s cenou hlavně, protože tam hraje velkou roli doprava. Zjistil se, že ty komponenty nejsou vůbec levné ve výsledku, protože vy si objednáváte nějakou koncovku, tam vidíte cenu a buď to s tou dopravou v součtu je to úplně jiná cena, a nebo je to free shipping, ale zase ta cena je vyšší, že? Logicky. Takže vám tady šoupnu screenshot vlastně objednávky, abyste viděli, za kolik jsem to kupoval, protože to není vůbec levné kupovat na blbém AliExpressu nějaké nerezové koncovky, které jsou na obrázku, vypadají, dá se říct, stejně jako to, co mám tady, nebo tady, ale dojde vám trošku něco jiného. Takže pojďme se na to podívat, co nám přišlo. Objednali jsme dvě chromové a dvě s karbonovým povrchem koncovky. No tady na stole mega bordel, tak se musel udělat trošku prostor. A na to dobře vidíte, takže tohle je koncovka, kterou prodávám já, která ano, má původ také z Číny. Objednávám ji přímo od výrobce, ne přes překupníky, abych se dostal k dobré ceně. Kupuju je v docela větším množství. Málo kdy si můžu dovolit objednat dva kusy, to znamená, že musím objednat zase dva kusy jiných a další dva kusy jiných a další dva kusy jiných. A dejme tomu minimálně tak po 12 kusech celkově, když objednávám jenom koncovky, protože vyfukové klapky zase objednávám z jiného zdroje. A jde o to, že už vím za ty roky, od koho nakupuju a co mi domů přijde. Takže tady máme vyfukovou koncovku z uhlíkových vláken, průměr 114, ona není z uhlíkových vláken, samozřejmě je z nerezy a na tom je obal z uhlíkových vláken, tady jsou takové nity, které to drží, to schválně zmiňuju, protože spoustu lidí má zkušenost s tím, že řekne, ty nity se vyklepou po čase a nebude to držet, ten uhlík, ten karbon. Já jsem zatím tu zkušenost neměl, netvrdím, že to nemůže nastat i u těchhle po nějakém, já nevím, agresivním používání mnoho let, ale nemám s tím tu zkušenost. Takže věřím tomu, že u jinak kvalitativně vybavených koncovek se to stát může. Mě to vždycky dorazí s těma sponkama, to znamená to klasické, co můžete vidět na fotce na Aliku, sponky, jo, mám různě poházené všude možně, že já moc nepoužívám. A tohle to mi přišlo, tak když se na ní koukneme, tak je docela solidní, ona je tady taková zaprášená, protože mi tady dlouho leží, to co mám na té poličce, mám v dalších bednách vedle prostě zabalených pár kusů. Vidíte, že vypadá docela pěkně a to, co je jakoby škaredé, je uvnitř,
takové nějaké přebroušené a tam je vidět, že se svařoval, je to tmavší, nicméně v tomhle prostoru, na který teďkom zaměřuju, je to absolutně nepodstatné, tam se nám to zakouří a ve výsledku to prostě, za prvé to nejde vidět, když to máte na autě, že, a za druhé se nám to zakouří výfukovými plyny zevnitř, takže důležitá je ta vnější část, i toto, pokud to chcete udržovat v pěkném stavu, je docela důležitá, on se to taky jako zatmaví, že těmi výfukovými plyny, a zbytek té koncovky prostě musí vypadat docela solidně. Důležité je, aby tahle ta vnitřní stěna byla vnitřní stěnou, to znamená, tady máte svary, a když se podíváte z druhé strany, aby ten výfukový plyn vlastně obcházel tu vnitřní stěnu a šel skutečně tím otvorem, aby se nám nedostal mezi ty dvě stěny, protože by tu koncovku pak mohl třeba hodně přehřívat, ten výfukový plyn, a věřím, že potom hrozí to, že ty nity nám po čase selžou, povolí se, upálí se nebo něco se jim přihodí. No a teď se pojďme podívat na výfukovou koncovku, kterou jsem objednal na AliExpressu. Vždycky jsem objednával hned pár, dvě. Ještě k tomu chci říct to, objednal jsem 114 mm a objednal jsem na fotce, bylo toto. A přišlo mi toto. Vedle toho dám tu koncovku. Vidíme něco, co je brutálně lehké. Škoda, že to nemá nějakou kuchyňskou váhu. Netvrdím, že ta koncovka je o moc těžší, ale poznání je. Domnívám se, že toto nebude nějaká kvalitní nerez. Nevím, ale věřím tomu, že to je normálně potravinářská nerez. Můžu zkusit, jestli se mi na to chytne magnet. Tak pojďme tady, jo, vidíte, že magnet to skutečně je, že vám nekecám. Je sice zasviněný. Tak, tady s tou koncovkou ta se ani nehne. A, vidíte to? Chytá mi to. Vidíte? Šup. Takže není to nerez. Zásadní rozdíl. Tohle je nerez, tohle nerez není. To už mi přišlo zvláštní, když jsem viděl, že to má nějakou zvláštní barvu, že to nastříkali nějakou stříbřenkou nebo buhvičím. Co se týče toho zpracování proti té konstrukci, nic nemám, no, ale je rozdíl, když to děláte z obyčejného plechu a když to děláte z nerezového plechu, že? Tvrdší materiál, už se s ním pracuje a tak dále. Tady to zpracování taky OK, ale jako do prdele, proč ta koncovka je kratší? Nic takového tam nebylo napsáno. Na fotce jsem viděl tuhle. Tu fotku teď zrovna vidíte na počítači. Takže to vám přijde z Alika za cenu, kterou vám tam teď dávám. Jo? Takže ušetříte, ušetříte. Ale co vám přijde? Přijde vám prostě plechový humus. Proto když někdo ode mě chce koupit koncovky, má prostě jinou cenu. No a s tím má i jinou kvalitu. Jdeme dál. Nerezová koncovka. Tohle to dostanete ode mě. Je to vlastně koncovka, která je z nerezy taky, samozřejmě, jak jinak. Jo. To já netvrdím, že vám z Alika nemůže přijít nerez taky. Ale tohle není z Alika. Nerezová koncovka. A tady je docela důležité to, že tohle je vlastně svařované. To je svařovaná vnější a vnitřní stěna. Když to přejedete prstem, tak třeba zaznamenáte nějakou lehkou nerovnost, protože skutečně to se dělá tak, že se veme vnější část a vnitřní část, tady se to sváří a pak se to zabrousí a zaleští, aby to mělo tu ostrou hranu, která se hodně líbí zákazníkům. Dávám je hodně často na Ford Mustang a podobně, protože ona je 114 mm, je veliká a zároveň je prostě větší než ta sériová a vyplňuje lépe ten otvor, ale rozhodně nepůsobí přehnaně obrovská na tom Mustangu konkrétně. Stejně tak je vhodná i na Dodge Durango a podobně. I na Subaru BRZ, prostě kde máte velký kulatý otvor. Golf GTI s kulatým difuzorem, s kulatými otvory difuzoru.
To máme moje provedení. To znamená, vidíte, je to pěkné, je to vyleštěné, leskne se to, je to nerez, je to rovné. A tu druhou stranu ještě neopomenu. Vidíte, že tady pěkně nám ta vnitřní stěna navazuje na tu vnější, takže výfukový plyn nám pěkně bude proudit dovnitř. Nikde se nám nic nebude vířit, narážet, pěkně bude odtékat a tím pádem vlastně smysl té dvoustěnné koncovky je v pořádku, není to jenom design, je to proto, že ta vnitřní stěna se zahřívá daleko víc, ta vnější se potom zahřívá méně a díky tomu ta koncovka vydrží déle pěkná než koncovka bez toho. Pokud byste například měli tenhle typ koncovky, kde je jenom jeden plášť, jedna stěna, tak prostě se o ně musíte víc starat. Hodně lidí to po mně chce, i přesto. Ale musíte se o ně víc starat, protože ona se fakt jako zahřívá na tom povrchu hodně. Ten poletavý bordel se tam potom připéká, nebo z deště, z vody, z břečky, která je na cestě. A když to úplně zanedbáte, tak ta koncovka zrezíví, ale to si necháme do jiné části, kde budeme řešit údržbu výfukových koncovek. A teďko se pojďme podívat, co nám přišlo z Alika. Objednával jsem zase v páru a to mě pobavilo hned při rozbalení. Já to zkusím dát tak, ať to jde dobře vidět to, co chci ukázat jako ad 1. Proč je každá jinak vysoká? Proč je každá jinak vysoko? Nehledě na to, že ta moje je ještě daleko výš. Nechápu nic, to je první věc. Pojďme na další věc, která mě hned udeřila do oka. Proč má každá jiný úhel skosení? Víte, jak jednoduše si otestujete kvalitu úhlu skosení? Když jsou stejné a dáte je proti sobě, tak oni musí jít precizně do komínku rovně. Tady mi to uhýbá jakoby na tu stranu. Když vemu dvě stejné koncovky, které nakupuju já u svého zdroje, tak je mám precizně rovně. Ono tak nevypadá, že to balancuju na tom rohu, ať mi to nespadne. Ale prostě jsou fakt, jako ty úhly jsou stejné. Každopádně tady to je naprosto zřejmé, že tenhle úhel je menší než tenhle úhel. Vidíte to? Každý je jiný. Takže dva faily, jo? Různě vysoké koncovky s tím, že každá má jiný úhel. No a teď jsem to vzal do ruky. Říkám, co to je za hruzu, já vám to trošku zoomnu. Protože ono to asi bude blbě vidět. To je jako, že to je nedoleštěné až do kraje, to je první věc. Dokonce nějaké vrypy, zaseky. Ale jde tam vidět i ta křivost té koncovky. Jak je ten lem, ten kraj prostě křivý. Po obvodu, toto je prostě zubaté jako sevině. Nevím, kdo to dělal. Proč to tak dělal, ale je to prostě odbité. Zvenku docela dobrý, tady se jim to leští asi dobře, ale vidíte, že tady ono to při tom světle jde občas vidět, že to je prostě zvlněné, jo? Tady je kousek rovný, tady už je zase nějaký zasek. Tady je kousek rovný zvenku, zvím, že to celé křivé. Jo? Nehledě na to, že přijedete po té hraně a ona tež je jakoby zobkovaná, to bych chtěl prostě dodělat, jo? Ale jako z té vnitřní strany je to fakt hrbolaté. No to samé je druhá koncovka. Tady třeba v těchto místech je hruza. Samozřejmě někdo řekne, hej, on to teď zoomnul a tam bůh ví, jak vypadá ta jeho. Tak já nechám stejný zoom a koukněte na tu. Je precizně kulatá. Vidíte tady tohle? To je hruza. Dobrý, dokázal by to někdo překousnout. Řekl by, dobré, já to budu mít na autě, to stejně nikdo neuvidí z té dálky. Jo? I když já to fakt, jako mě to úplně irituje tady. Jakési takové tady něco ještě spoj. Tady není, je tady taky. Tady je spoj. Pojďme si projít koncovku moji. Ten spoj je tady. Je to tady nějak přebroušené v místě, kde to ničemu už nevadí. Ale máme jako rozdíl v tom spoji, je zjevný, že? Vidíte, že by ten spoj snad šel až do kraje? Tady se s tím nemážou, tady vám ho nechá až do kraje.
Takže to je jedna věc. Dám to zase zpět. No a řešili jsme tady ty dvě stěny. Vzpomínáte si vevnitř, aby ten výfukový plyn to pěkně obtekal? No, tak na to vám rožnu lampu. Tak tohle není moc spojené, že? Je to docela i křivé. Pojďme se pojít na druhou. Taky není spojené. Taky to je docela křivé. A pojďme se podívat na koncovky, které prodávám já a montuji lidem na auta. Tam to spojené je. Jde to až do kraje. Je to zahnuté. Až k tomu kraji úplně. Tady vám ten plyn bude foukat mezi ty dvě stěny, mezi ten plášť a tu vnitřní část. No první věc je, že to bude vydávat nějaký nehezký zvuk, drnčivý, si myslím já, pokud to auto bude mít výkon. Druhá věc je, že se vám 100% bude přehřívat ten vnější plášť. Takže tohle to bych fakt mohl tak leda věnovat svému nepříteli. Každopádně tyhle koncovky dám zřejmě někam na bazar a budu se od nich docela dost distancovat, protože mám strach za to nést zodpovědnost to dát někomu na auto. Nebo mi tady budou jako ostrašující případ viset policii. Chtěl jsem říct, dám si je stranou, ale já je stranou dát nemusím, protože okamžitě na první pohled rozeznám od koncovek, které používám já. A tyhle ty plechačky mě fakt docela baví. No, tak si můžete porovnat koncovky, které prodávám já versus AliExpress. Takže co, jaký je váš názor? Klidně mi to napište do komentářů, co si o tom myslíte. To jsem fakt na Matkově objednal něco, co na fotce vypadá stejně, jako prodávám. Já, tak jako mi to je známo docela, že ta kvalita nebude stejná. Pokud ta cena není aspoň plus minus stejná, protože já se snažím nakupat přímo nějak tak od zdrojů, takže já se dostanu na přijatelné cenovky, ať už to jsou výfukové klapky, jako těch samotných komponent, nebo pokud se jedná o jak se krásně svítí, jak to je vleštěné prostě. Já zase jako vím na druhou stranu, že ono to tak dlouho nevydrží, no, takže už se mi stalo, že mi přišli, že nebyly úplně tak precizně vleštěné a ono se to zakouří, ta vnitřní část, ale ať to je aspoň nerez. Ať to je aspoň nerez, ne nějaký obyčejný plech. To můžu tady dát někomu na Felici maximálně, ale budu mu tloukat do hlavy, ať se tím nikde nechlubí, protože jinak mám po podnikání jako. Pokud někdo fakt má problém s tím, že se tady moc nemaká na tom kanále a nevidí moji práci a vidí jenom spoustu keců, tak prostě musíte vydržet. Dostaneme se k tomu, ale počítejte si, že to vždycky bylo takové úryvky. Rozhodně můžeme se kouknout na Omegu ven, to je v katastrofálním stavu. Takže a já jsem přemýšlel, jestli si koupit jedno auto. Zase nechci říkat, o co šlo, protože bych ti mohl napovědět něčemu jinému. Ale měl jsem docela dobrou nabídku koupit jiné auto. A říkal jsem, zase už bych měl dvě stejné. A jeden by byl víc práce, a druhý by byl víc mazel. Říkám, ty vole, ne, vyser se na to, neutrácej. Ještě to je omezené šanci, i když je to takový jakoby zvenku vrak, karosařina tady do hajzlu, protože s tím jezdím v zimě, stojí to venku. Už jsem to koupil takové polepené, zakytované. Teda jsem se chlubil tím, že jsem to koupil za 20 000. To neznamená, že já nemám víc peněz na auto. To je prostě punk, rozumíte? Já si můžu koupit Omegu za 120 000. A mě by s tím bylo líto jezdit v monterkách pracovně, nebo pro zboží, pro materiál. Tak jsem koupil za 20 Omegu a hlavně mi šlo tehda o 4-valcový benzínový motor, protože když tady jenom si jedu pro rohlíky do samošky, no tak ten 6 val startovat je zbytečné. Jo? Je to fakt jako trpí ty auta tím, že se ono trpí i ten 4-valec, ale není mi ho tak líto. Jo? Co se týče spotřeby, to mi je jedno, protože ta 2.2 žere jak svině i tak. Ale má to 100 kW. Není to úplně jako lenivé auto, samozřejmě má menší krouťák na rozjezd, že jo, na dnešní moderní poměry, ale 100 kW v omeze je úplně v pohodě, já hlavně tam chci mít automat, jo, teď bude spousta lidí, Maria, miluju manuál, zachraňte manuál, já mám manuály v kalibrách, ale v omeze, v autě, ve kterém jedu a žeru rohlík se šunkou, a, nebo něco vyřizuju,
Ta jedu, já nevím, před centrum Ostravy a do Frýdku a do Karviné a do Havířova, tak já nechci řadit, nechci se tím zdržovat, si mít pohodlí a jenom přidržovat volant. Pojďme se kouknout z rychlosti ještě na tu Omegu. Zase fouká vítr. Ať víte, co nás čeká. No, na Omeze. Podívejte se na tu havárii. To je krása, to je krása, to je krása. Takže s tím budu pracovat. Podívejte, šuvo, to je krása. Nebudu to loupat celé, potřebuji ještě chvíli jezdit. Teď mi neseberou papíry. Druhá strana je ještě, myslím, horší. Tady se narazník už nemá na čem držet. To je krása, jak je to tady ohlodané. Tady bude tuna tmelu. Tady to někdo stříkal, dívejte se, sprejem. Rovnou na lesklou plochu, tady to zakončil. Proč udělal toto? Ta Omega, to je hrubě pracovní auto, to, co tady vidíte. Na těch zimákách prostě nikde nic nelicuje, nepasuje. Jo, tady jsem si drbal tak s předníma světlama, až mi ta spodní lišta prostě není kam zacvaknout, není kam dát. Abych měl tu správnou pozici těch světel, pořád se mi zvedal nahoru. No, tragédie to auto, jo. Všude to rezne. Pal zkrátka to, když jeden rok nenatřete, tak ho můžete na nový rok zamést na lopatku nebo na jaře. Takže jste viděli, že tady pokud s tím chci ještě nějakou dobu jezdit, tak s tím musím něco udělat a tam budu něco dělat hodně na pankáče. Tam nebude žádné vyřezávání lému a vaření nových. Ne, ne, ne. Tam se s tím srát nebudu. Je to fakt auto, se kterým, jakmile dojezdím, tak půjde do šrotu zřejmě. I přesto, že je to Omega, i přesto, že do toho sypu nějaké prachy prostě. Já ty auta mám rád, paradoxně, protože do toho sedne, je to fakt pohodlný sedán docela. Mám tam dost místa i přes svoji rozměrnou a těžkou a zavalitou postavu. Takže prostě já to nechci měnit, no tak jako čím to vyměnit? Měl jsem tu Cadillac STS, který jsem si myslel, jaký je obrovský kočár, ale což dozajista je zvenčí pravda, uvnitř jsem nějaký větší prostor kolem sebe nezhledal oproti Omeze. Potom mi tam vadily hlavně krátké podsedáky a ta sedačka taková celkově nějaká zmenšení, jak pro nějakého Japončíka. No, Japonci jsou docela velcí, tak pro nějakého spíš Číňana. A já jako nemám 1,90 m, ale mám trochu pod a přijde mi jako malá ta sedačka, jo. Jinak to auto je hrozně pohodlné, Cadillac STS, a líbí se mi hodně. Ale ty sedačky, já nevím, z čeho bych tam dal sedačky. Potom nějaké pětkové bávo by možná připadalo v úvahu, nějaké starší. Nebo ideálně sedma, že? Jenomže ony ty sedmi E38 zaprvé jsou moc drahé, na Winterpack, až mi to přijde zbytečné. Ale uvidíme, že vylítli nahoru. Pětka, ta zas obvykle není úplně tak, jako je trošku tvrdší, ale asi bych to zkousl, jako podvozkově. No ale jako zas co, když já bych kupoval něco od BMW, tak to musí mít minimálně 6 válců. No, tam přesto nejede vlak. Tady ten blbý starý 4-válec, co má, co je jak trochu větší Felicia, to je úplně legrace na udržbu. Jenom dolívám olej, vodu a měním tam malinkaté nějaké ptákoviny a pod tou kapotou je hromada místa. A jako za chvilku tam prostě udělám, co potřebuju a hlavně já to fakt mám jako pracovní auto s tím, že když prostě chci, tak do toho sednu a můžu jít do Prahy, nebo můžu jít s tím do Rumunska, kam chci, to je jedno. Ale i v takovém stavu, jaký jste viděli. Ale je to, já ty auta mám prostě rád a hlavně na ně mám hromadu věcí. Plno náhradních dílů tam, kola na to mám, 17, 19, 16, 15, všelijaké disky a všelijaké příslušenství, tak mi docela jako líto se toho zbavovat. Lidi, tak, zase jsem se rozkecal, už to ukončím. Sledujte mě, videa budou zajímavější, pokud neodebíráte, dejte odběr, pokud nekoukáte na hlavní kanál, koukejte na něj, tam se taky dějou další věci. Takže ty dva kanály dohromady tvoří prostě nějaký obsah, akorát ten důvod, proč točím tady vlog, je ten, abych si těma kecama, těmahle pro mě blbostma, nezasíral ten hlavní. Neříkám, že v tom hlavním kanále třeba nezmíním rozdíl mezi čínskýma, AliExpressovýma a koncovkama, které kupuju já, třeba někdy jo, ale tady se o tom prostě více můžu rozkecat. Lidi, mějte se, jak nejlíp můžete a doufám, že se uvidíme v dalšího videa, protože ono to půjde postupně nahoru, nebojte se. Čau.